Tak tady, to tam je. Ale pojď se, už je rozhodnuto, kolik jich tam je. Nový číslo. Trojka je. Tam, že zabočí. Čtyřka, bambula. No je tam, tak to se říkal. Pojď, Marky, jedem. A je rozhodnuto. Pojď. Pojedeme asi, ale tam nemáme Petra. No, vlastně je blázen. Ale pojď, to stačí. Kolik je čtvrt? Kolik je hodin? Čtvrt? Pojď, dupej. Hop. Tam nás nepustí nahoře potom, tam přejdeme mezi ně. Pojď, ej. No tady asi necháme, já nevím, co s ním teda. No to si No, to pouští. Bacha má cíl, jde na stranu kousek. Pojď. Asi to máš asi. Nemám asi mobil. Tak asi nesedějí tam pro bázen. Pojď, dávej. Dávej. Jedu! Dupej. No pojď. Pojď. Pojď, ať to sjedeš. Pojď. Šlapej. Jedem. Pojď, Pojď, nás tam nepustí. Pojď, onem. Tomáš, Mac jede. Pojď. Dobrý. Marky, nešlapej. Pojď, Martine. Dobrý. Ej. Čau. Makej. Makej. Fanda, Mac jede. Fanda jedí! Pojď. Dupej. Hop. No, ty mladý ti fakt hrnou. To je. Ne, od nás. Jo. Ne? Ne. Můžeme jet, ne? No, můžeme jet. Pojď. Dupej. Pojď. Ej. Tomáš. Pojď. Něžice do toho! Dupej. Pojď. Tome, jedu! Teď, už seš tam. Pojď. Dobrý. Jdem. Táta asi bude nadávat. To by nějak odjeli. Co? Nebo nějak ujeli. No. Tamhle. No. Mu dám. Ne, křikněj, že žene Tomáše. Víte? Pojď, ať tu žej Tomáše, pojď, jeďte spolu. Hele, až se srovnáš, tak mi přineseš důchodové dítě. Pojď, ej. Dupej. Hop. Co běží? Tak se sejdeme. Jedeme. Pojď, chlapej. Tu máte zimu. A teď to protahujete, koukáte. No. Pojď, makej. Jaký je, jak jde Petr? Peťo, jeď! Jeď! On je bez vidlice. Cože, jel bez čeho? On nemá jednu vidlici.
opravdu jel bez jedné vidlice. No. Pojď, jeď. Pojď, jeď. Pojď. Jeď. Pojď. Jedu. Pojď. Jeď. Zuzka. Pojď, jedem. Pojď, Zuzka. Zuzko, dobrý. Jeď. Pojď. Ajaj.